Tak pojď. Bašta. Tak jdem. Tak pojď. Betinko, pojď. Bašta, no. Víš taky jamat, běž. Jež Betinko, taky běž. Běž jamat, neboj. Betinko, běž hamát. Agnes, ty nemáš hlad, nebo co? Jej, Betino. Tinko, dobrý, jo? A Agnes, ti nechceš? Betinko, pojď hamát, pojď, Betty, pojď. Betino, pojď. No pojď honem, Betino, pojď. No pojď. Tak pojď, Betinko, pojď hamat, no. No, pojď, neboj. Pojď ke mně, pojď. Pojď sem, pojď. Pojď, Betinko. Pojď. Tak je šikovná, no. Nechy! Betinko, pojď. Pojď, Betinko, pojď. Pojď, Betty. Agnes, pojď se taky najíst. Betty, pojď hamát. Pojď. No jasný. No pohoď. Nechy. Betinko, pojď. Betty. Kvůli žrádlu, viď? Betino, pojď.
Beti, honem. Betinko. Beti, poď hamat, poď. Poď. Honem. Honem, no. Ai ja. To je dobrota, jo. Farley! Katrin! Clementino! Tak, pojďte ještě jíst. Klídek. Tak pojď, Giselle, poběž. Běž hamat ještě, běž. Tino. Pojď, Tinko. Katrin.
Farlo, je to dobrý? Farlo. Farlino, je to dobrý, jo? Katrín. Kam pak šla s Clementino? Giselle, co tam děláš? Pojď ho tam tuď.